Celý podcast, včetně bonusu a bonusového videa, můžete sledovat na Hero Hero. Milí diváci, vítám vás u dalšího dílu podcastu Bez předsudků. Dneska to bude pro mě takový snažší, protože tady mám dlouholetého kamaráda, Luboš Pitbull Šuda. Ahoj, ahoj Pavle. Tě vítáme taky, ahoj. Tak, jsem rád, že došlo na tebe. Už od začátku si dost lidí z mý komunity vlastně jako MMA zápasníků, nebo všeobecně zápasníků o tebe říkalo. Přitom jsem říkal, člověk tyhle, který je takový tichý. O mě nezápasník. On je jako i zpomalený, on je jako i hodně ous, jestli vůbec budeš mít co říct, ale já si myslím, že určitě jo. Takže, jenom takový krátký představení, který jsem měl já s Lubošem, před už hodně lety jsme se seznámili v Lovosicích, ve skateball gymu vlastně tam si byl ty, trénoval si tam a ty a Milan skateball jste mi vlastně otevřeli jakoby oči do stand-upu, do boxu, K1 a podobně, což se hodilo k mému MMA. Myslím si, že jsi byl jeden z nejvýše postavených profesionálních boxerů v kariéře. Křížový váze, teďka bylo to někdy kolem 25. místo světového žebříčku. Něco takového, když jsem porazil Fira Tarslana, což byl asi můj jeden z nejtěžších zápasů, 12 kol nepřetržitýho boxu od první vteřiny do poslední, tak vyhrál jsem titul WBA Intercontinental a byl jsem na nějakém 24. místě světového žebříčku. To je hodně vysoko. A ten žebříček v podstatě vidím tak na galaxii vzdálený. Ne, takže si myslím, že i jako na boxerský poměry profesionálního boxu to bylo asi jako jedno z nejlepších umístění českého boxera, jestli se nepletu. Nejsem teda úplný odborník na box. Já nevím, jak vysoko nejvíc byl třeba postavený Lukáš Konečný a Belkraj, ale myslím si, že jsem byl opravdu asi jedno z top. Lukáš samozřejmě vybojoval tenkrát prozatímní titul mistra světa, což nebyl teda úplně titul mistra světa, ale řekněme, že se může tak jakoby ho nosit. Dobře, tak každopádně já jsem rád, že jsi v tomhle podcastu, protože my se motáme kolem sportu, převážně se sice motáme kolem fitness, kulturistiky, silový troby a podobně. Postupně budeme projíždět dalšíma a dalšíma sportama, chtěl bych tam mít výjimeční lidi, což já si myslím, že tvoje jméno a tvoje osobnost v bojových sportech něco znamená, něco znamenala. Bohužel už jsi trošku starší ročník, takže možná si tě noví fanoušci, kterých určitě hodně přibylo, hlavně díky MMA, tak tě třeba neznají. Já budu rád ještě poznat, protože za mnoha úspěchama dnešních vlastně hvězd MMA stojíš i ty svým podílem. Je možný, kdyby v letech, řeknu, 95 až 2003 existoval Instagram a Facebook, tak asi budu známější. Bohužel v dnešní době jsem úplná spodina, prostě člověk, který sice to používám, snažím se sdílet každý den něco z tréninku a takhle, protože každý den pracuji s lidma, ale těch sledujících je prostě spoustu málo. No ale jako my jako veteráni důchodci, když naskakujeme na takovýhle rychlík, tak asi nemáme šanci držet krok. Je to spíš možná dneska nějaká nutnost. Já to de facto nepoužívám napřímo, když to řeknu spíš, to dělám jenom taky vlastně k tomu jakoby podcastu. Já sám jsem docela spíš velký odpůrce sociálních sítí a možná si říkám, zaplať pánu, že za nás v naší aktivní době nebyly. Vždycky má všechno svoje pro a proti. Asi by to bylo všechno o jiný slávě a o jiných penězích a na druhou stranu. Já to asi řeknu takhle. Ono by to bylo o jiný slávě a o jiných penězích. Asi by si člověk dokázal z toho potom nějakým způsobem i žít. Ale má to i tu druhou stránku, těch spousty hejterů a takhle a komentů od lidí, kteří prostě vám nepřejou. A to si myslím, že jako s tímhle má spousta kluků dneska taky třeba problém, protože se najde každý odpůrce a fanoušek a potom si, když se tomu někdo dokáže podat a číst ty komentáře a neunese ty hejty, tak prostě to určitě těm klukům nepřidá v té kariéře. Takže jakoby o tohle jsme byli, zaplať vám, ochuzený, ale jak říkám, zase ta sláva a reklama a všechno, to je zase velký plus. Je to taková ta klasika, že vždycky je mince o dvou stranách a zrovna si to nakousnul, protože si myslím, že za nás to bylo surovější, byly to víc začátky z dnešního pohledu ve spousta sportech, ale na druhou stranu v některých sportech i zároveň to už jako upadalo naopak.
Ale jak říkáš, my jsme se nemuseli tím zaobírat, zase jsme to dělali víc opravdu, nikdo z nás to nedělal za peníze, protože nikdo se s tím téměř neznám nikoho, kdo by se tím živil. I dneska je to stále ještě problém, ale vlastně si to otevřela celý si, když to řeknu, tak to vezmeme odzadu, že dneska je na ty mladí lidi asi bych řekl všeobecně větší tlak a o to víc, když něco tvoří, a to nemusí být jenom sport, může to být asi jakýmkoliv odvětví, začnou být mediálně známý a jak říkáš, ono je super, když někdo chválí, ale ten hejter, ten má dneska obrovský dosah. Dřív to byli chlapi v hospodě, každý byl reprezentační trenér v každý hospodě, každý byl chytrý jak rádio, ale dosah měl asi tak k druhému stolu, u kterého seděli zase další čtyři chlapy a mohli se tak akorát nafackovat. Je to tak. Dneska člověk, kterýho nikdo nikdy neviděl naživo, buchy, jak vypadá, kolik možná mu je, ale... Možná nikdy nebyl ani poslovně, na tož pak zápasnický tělocvičně. Já si myslím, že určitě ne a může se jevit samozřejmě na těch sociálních sítích jako největší odborník, kritik a dokáže určitě urazit spoustu lidí. Ale zase si myslím, že ty mladší jsou na to mnohem líp adaptovaný, ty s tím vyrůstali a možná my starší ročníky jako s tím máme trošku problém to zpracovat, takže vlastně de facto je to náš problém. Já ne, já s tím problém nemám. Já se tomu zasměju, protože vím, jak to je, ale vidím to u těch kluků, u těch zápasníků, u těch svěřenců, že prostě problém to je. Prostě potom někteří musí jakoby používat mentální kouče, kterým prostě raději, prostě nečtěte to, ale prostě ono to člověku nedá, že jo. Prostě jednou zakázku člověk přečte a ono to není příjemný a odradí to a je to prostě stinná stránka toho. Ale stinná stránka si s kterou, jak jsi řekl a nastínil si vlastně, že dneska vstupují ty mentální koučové. To je věc, kterou my jsme vlastně v naší době, když jsme my zápasili, tak popravdě já jsem o tom ani neslyšel, ne, ani ne, jsem ne. O tom nevěděl. Tak tenkrát byli jenom psychologové, psychiatrové. A ještě byli tak, bych řekl, dogmatizovaný, že jsme si říkali, no když někdo jde za psychologem, tak je vlastně blázen. Přesně tak. Všechno se proměňuje a je pravda, že za nás vlastně náš psycholog byl náš trenér. Bylo to tvrdý, ten se s náma nemazal a možná to samozřejmě mohlo odradit pár talentů, ale na druhou stranu vždycky to udělalo, tak mi to zhrnulo. Já si myslím, že naopak to člověka zápasníka udělalo tím silnějším, protože se s tím prostě musel poprat sám, nikdo mu s tím nepomohl. A kdo se s tím popral a dokázal to zvládnout, tak byl mnohem silnější, než ten, komu musí s tím někdo pomáhat. Tak to povím. Což je pravda, ale já bych asi na to zase bychom si jako stěžovali, když já to úplně nevidím, že můžeme se tady stěžovat, že dneska je měkčí generace celá, že jsou víc chovostivější a podobně, ale pokud my na ně uděláme tuhle kritiku, tak je to kritika na nás, protože jsme to z nich udělali my. My už jsme vlastně... udělala to z nich společnost, že jo? Tu společnost jsme utvářeli my, což jsme jich rodiče. Takže já vždycky říkám, že s tou kritikou bychom měli být trošku opatrný a říkat jako naše děti, tady generace, ale kdo je vychovával a všechno, veškerá společnost pochází z rodiny, jo. Takže je to tak. Takže tam neseme pořádný kus vlastně dílu toho, jaká ta dnešní společnost je. Ale ty si to sám nastínil ohledně toho mentálního kouče podobně. Já jsem to už několikrát zmiňoval, když jsem byl někde pozvaný do toho podcastu. Dneska, když se člověk podívá na vrcholný, a budu se držet MMA, i když to není primárně tvoje stránka, jsi hlavně primárně boxer, K1čkář, bych řekl, na to připravuješ svý kuky, ale kluci z MMA vlastně i z vrcholných organizací, jako je dneska KSV, Octagon, RFA a podobně, nebo i další ruské organizace a tak, tak jezdí za tebou právě proto, aby si zlepšil tu stránku toho postoje. Ruce, box. Je to tak, já si teda myslím, tak proč by nemohl pomáhat boxer, protože co se týká MMA, podle mě ten postoj boxera a MMA zápasníka je mnohem podobnější a postoj a pohyb než pohyb a postoj K1, K1čkáře nebo thai boxera. Oni ty thai boxeři jsou trošičku statičtější, přece takový tvrdosti štípaný, jako stojí, vyměňují si kopy za kopy. Takže ten box, ten pohyb, už ten samotný postoj, v jakým jsme jakoby zabaleni jako boxeři, je mnohem podobnější tomu MMA zápasu nebo tomu postoji do MMA zápasníka. Takže podle mě proto to kluci vyhledávají více. Je to trendem, samozřejmě z USA, když si koukneme, dneska se dočteme, že nějaký vrcholný nebo jako špičkový zápasník má běžně kolem 5-6 trenérů, takže ten trend se dostává i k nám, jak jsme teďka zmínili mentální kouče, tam asi nějaký ten head coach,
je tam ten mentální coach, pak si vezmeme zvlášť někoho, kdo je dobrý na jiu-jitsu, grappling, kdo kope, na box, kdo umí box, na fyzickou přípravu a podobně. Přípravu. Prostě dneska opravdu ten špičkový MMA zápasník má 5 trenérů, který prostě každý je zaměřený na něco úplně jakože danýho a jede to takhle celý. Když se na to teďka koukneš, chtěl bys si trénovat a zažít svoje největší úspěchy v té době, kdy jsi měl jednoho trenéra a všechno bylo na tobě, anebo bys se chtěl nechat v úvozovkách hejčkat 5 trenérama, což jako hejčkání samozřejmě nemůže být. Jo, je to super hejčkání, když tě ničí 5 lidí během jednoho týdne najednou, ale samozřejmě jako ty možnosti dneska prostě to úplně někde jinde než za nás. Prostě za nás byl jeden trenér, který nás naučil všechno a ať kopání, ať boxování, ať cokoliv, prostě pohyb, síla, kondice, prostě všechno jsme jeli sami nebo s jedním trenérem. Dneska ty kluci nemusí vlastně ani žít přemýšlet, jak si stavět trénink, protože to mají postavený od trenérů a daný a v tomhle to mají jednodušší. Ale jak říkám, nás to zase trošičku rozvíjelo dál, že jsme nad tím museli přemýšlet a můžeme to i nějakým způsobem předávat dál mnohem líp. A to jsi úplně neodpověděl, tak chtěl bys to zažít, tuhle vstup, aby na tebou bylo 5 trenérů? Hele, já za svou kariéru, já jsem celý život, až jsem od nějakého roku 94. jsem měl vlastně první profesionální titul mistra České republiky, profesionální titul v kickboxu. A já jsem celý život u toho sportování, u toho zápasení pracoval, ale od 94. roku jsem byl profesionál. A celý život jsem pracoval a říkal jsem si prostě, měj nějaký zadní vrátka, nedělej to úplně prostě, jakoby, nikdy člověk neví, kdy to skončí, kdy se člověk zraní a najednou prostě nebudu mít práci a co potom. A za celou kariéru, abych teda úplně od toho neodbočil, jsem měl na 2 zápasy přípravu tak, že jsem byl profesionál a měl jsem prostě 2-3 měsíce přípravu, že jsem nemusel chodit do práce. Jezdil jsem ráno ke kondičnímu trenérovi, odpoledne k boxerskému trenérovi a bylo to hezký. Bavilo mě to a proto odpovím, chtěl bych si to, nebo takhle, bylo by to zajímavé fakt jako se zabývat tím sportem, objíždět si ty trenéry a dělat to tak, jak to dělají kluci dneska, určitě super, ale já jsem konzerva, pořád myslím na ty zadní vrátka, takže pro mě, tak my jsme já byli... jsem neodpověděl. Ale ne, ale tak vlastně si k tomu opravdu jenom jemně přičichnul, protože jako téměř za 30-letou kariéru odstoupit pouze 2 zápasy jako profesionál se všem všudy, tak si opravdu vlastně jenom k tomu lehce přičichnul. A to je zase daný tím, že ty sociální sítě pomáhají hledat ty sponzory a tu podporu, a to za mě nebylo, takže jako sehnat v roce 95 sponzora na přípravu na nějaký kickboxerský zápas, který tady znal pár lidí, který přišlo do Hiltonu třeba, kam se vešlo maximálně 2000 lidí, takže těch lidí, co tyhle ty sporty sledovalo, nebylo tolik, takže ta reklama pro nějakého potenciálního sponzora nebyla zase tak veliká a nebyla tak zajímavá, takže to bylo prostě těžký, no, se na sponzory. Dneska už to asi tak těžký není, dneska MMA jde strašně nahoru v popularitě a je to vidět v televizi, je to vidět v médiích prostě a potom jsou lidi, kteří to budou podporovat a kteří si tu reklamu u těch sportovců zaplatí. Takže ty možnosti prostě teďko jsou. Takže. A tak nás může hřát možná to, že jsme vyšlapali tu cestičku trnitou na začátku, protože já si pamatuju samozřejmě ty 90. leta, kdy jsme tohle začínali dělat, že to bylo hodně na okraji společnosti. Pro mnoho lidí jsme byli vymlácený palice, což asi platí i dneska, ale přece jenom dneska je mnohem přitažlivější ten sport, je komerční ten sport, je to show, je to vlastně na velkých televizích, berou se o přenosy, je to na platformách, už je to vlastně i životní styl, dalo by se říct, jsou to vlastně už globální celebrity, ty největší, ať je to ve světě, anebo už samozřejmě to přichází i k nám tady, takže opravdu je to jiný svět, už to není v zásadě čistě jenom u sportu, jak to bylo za nás, už tam to se promítá ta show a všechno. A zase opět stinná stránka toho může být, že
za nás, kdo byl čistě sportovec, podával skvělý výkony, ale dneska se opakujeme, musíš setkat s tím, že sláva sebou přináší ty hejty a podobně. Někdo neunáší v podstatě tu tíhu toho zájmu těch médií, fanoušků a podobně a může se to podepsat na jeho výkonu. Určitě to znáš i teďka, když máš svý svěřence, tak se s tím někdo líp, někdo hůř v podstatě zžije. Je to tak. A s tím se dostáváme si k tomu, co bych chtěl, protože ty jsi to zmínil, dneska je hlavně na vzestupu MMA. Asi bych řekl, že co se týče bojových sportů, tak samozřejmě, když třeba Krpálek vyhrál olympijskou medaili v judu, tak v médiích to byl obrovský boom pro Českou republiku, si myslím, že to byl úžasný sportovní počin a pro judo to bylo skvělý. Ale ve finále vidíme, že stále graduje de facto hlavně třeba to MMA oproti jiným sportům. MMA porazilo nebo předběhlo všechny ostatní i tradiční sporty, jakože judo je, myslím si, třeba s klasickým boxem jedno z nejstarších vůbec bojových sportů, který se u nás provozovali, možná ještě řecko-římský zápas, a dneska jsou, řeknu, v ústraní a je hlavně MMA. Je to moda, je to světová moda, to určitě můžeme poděkovat UFC a Dana Whiteovi tím, jak v podstatě pozdvihl celý MMA a různý jeho kopie a odnože se stávají vlastně nebo franchisama určitýma v uvozovkách, dalo by se říct po celém světě. U nás se to taky rozjelo a díky jako pár organizacím, které vlastně vyšlapali cestu dnešnímu třeba Oktagonu a podobně, nebo polskému KSV. Ta historie je samozřejmě mnohem kratší. Box má celkově historii někde kolem 200 let a když se koukneme na UFC, jak má historii 30 let, kam dostali za 30 let ten sport, to je neskutečný. Dneska víme, že tam jsou globální hvězdy, jak jsme se bavili, takže dneska, když máme globální hvězdy ve sportu, jako je fotbal, tenis, hokej a podobně, tak dneska už jsou tam i hvězdy MMA, asi nejznámější Conor McGregor. Jak často slýcháváš to, že někdo přijde a v podstatě díky tomu té hvězdě, jako je třeba Conor, nebo někdo i u nás, kvůli tomu to přitáhne do toho gymu, nebo jako k tomu sportu? Tak samozřejmě dneska je to 90% těch lidí, co přijde do té tělocvičny. Za nás to byl Jean-Claude Van Damme a Stallone a Arnold, který prostě tahli, který nás tím, že jsme sledovali ty filmy s nima, tak nás to tahlo do tělocvičny a dělat tyhle ty sporty. Dneska jsou to už prostě tyhle ty hvězdy, které to dělají skutečně a mají k tomu ty lidi mnohem víc, prostě to vidět dennodenně a na sociálních sítích vůbec nemluvě, takže myslím si, že dneska kdo přijde, tak zná ty lidi a proto přijde, takže tak to je. Teďka úplně uskočím do té historie, tebe opravdu přitáhly k tomuhle sportu ty filmy? No, jsme na tom stejně? Jsme na tom. Samozřejmě, Jean-Claude Van Damme, moje první tréninky byly tady v Kralupech s kamarádem, který chodil do poslovny a dělal roštěpy všude, kam přišel. Tak jsem začal s ním, začali jsme koupat do pytle a cvičit posilovně a prostě byl to Jean-Claude Van Damme, který mě přitáhl ty roštěpy a kopačky a posilovna. Takže asi bych řekl, že všechno v pořádku, my jsme měli svý vzory, dneska mají ty mladý svý vzory a asi je to dobře, že vůbec je ty vzory přitáhnu k jakýmkoliv asi sportu. Takže tak, přesně tak. A ještě bych měl takovou trošku na tebe otázku závodnou, protože vím, že ten postoj to je doména. Dost si mě s tím štval na hodně tréninkách, že ti to tak jde. Vždycky, když jsem tě pozoroval, jsem si říkal, ty to není vůbec jako tak rychlej, ty lidi, no nemůže být přece tak dobrý. A pak jsem stál proti tobě a málo co si pamatuju z toho sparingu. Takže nevím. A tak jako, když víš, že jsem hodný. To je taky obrovská výhoda, to bych chtěl říct jako diváku, že já jsem jako nepoznal, anebo jestli, tak jsou tak dva, tři lidi, kteří jsou opravdu neskutečně hodní. A to myslím jako upřímně vážně, já dost často jako teda nebývám upřímný a pravdomluvný, ale teďka výjimečně jo. A mě absolutně rozhodilo to, jak jsem zjistil tenkrát, jak hodný člověk ty seš, ale ty jsi jako opravdu, jsi tak jako vstřícnej, hodný a jsi takový dobrá, skoro bych řekl až hloupej, jako že si říkám, co on si všechno jako nechá líbit a takový kliděl, takový vyzenovaný. A takový jako, teď to nemyslím špatně, že zpomalený, ale tebe jen tak nic nerozhodí, nic tě nevytočí, jsi úplně takový pijánko, pohoda, a pak jsi v ringu, jako vnímáš ten zlom svůj, jako, nebo co se v tobě stane? Já spíš vidím kolikrát, že jsme byli svědky toho, jak ten trenér hecoval a musel ho jako naštvat skoro až úplně jako, že hodně moc, to tyče, a ty takový pohledy. Já to řeknu takhle, říkám to, já jsem vyhrával zápasy proto, protože jsem se bál, že mě ten druhý chce zbít a ublížit mi, tak jsem zbyl radši já jeho.
je tak ta nejhorší stránka tohohle chlapa. Trošku mě ještě zarazilo na začátku, jak jsi mluvil o tom nejtěžším souboji, že to byl box od první minuty do poslední, protože já co si pamatuju tebe, tak tím, jak jsi takový hezky jako kliděc a pohodář, několikrát přišlo, že si prvních pět kol třeba vůbec neboxoval. 4 kolečka byly na pohodu. Tak proto mě nevyhovovaly krátký zápasy, že já potřeboval prostě těch 6 a víc, protože první 3 kolečka jsem si toho soupeře chtěl trošku natíst, samozřejmě tam něco jako třeba i natrefoval, možná jsem začal prohrávat, začal mě tíct do bod, no a pak jsem prostě musel přidat a pak se to rozjelo, že? Je pravda, že já jako jestli si na něco rád vzpomínám, tak jsou to nejkratší sparingy s Lubošem, kdy jsem vlastně během prvního kola a našeho sparingu jsem vlastně v ten moment, kdy měl začít, okamžitě změnil pravidla, Luboš vůbec nevěděl, o čem mluvím, pak jsem mu řekl, že má rozvázanou kaničku, on se podíval na boty, já jsem trefil dvakrát bradu, takže jsem hele, kdo trefí dvě brady, ten vyhrál. A rychle jsem utek, protože jsem věděl, že vlastně po téhle kombinaci všechno končí se mnou. To si pamatuju, že jsem aplikoval dvakrát, to mi dvakrát vyšlo, ale pak ti to došlo. A pak už jsem přestal s Lubošem teda spárovat. No. Ne, je pravda, že ty se lišil opravdu od mnoha těch bojovek z závodníků, sportovců, zápasníků, to je jedno, jak to jako pojmenujeme, přesně v tomhle tom, jaký jsi byl klid. Měl jsi klid i, nebo to aspoň tak vypadalo, i když jsi šel do zápasů, i při těch nejostřejších sparingách, i při těch vele důležitých zápasech a podobně. Já jsem nikdy ostrý sparingy neměl. No, jsem nikdy nespároval tvrdě. Ty ne, ale my jsme se snažili. Já dnes, to je pravda, ale já jsem prostě nikdy ve sparingu nikoho netrefil. Nikdy jsem nikomu nedal ránu. Prostě já jsem... Luboši, mě si dvakrát poslal mezi provazy. To se ti zdálo. To si, no mě to se si, tak už jenom něco zde. To si padal vyčerpání. Dobře, no, tak když jsem odcházel z gymu a ptal jsem se, kdy mi to jede, tak... Dobře, já si o tom myslím svým. Ne, je pravda, že nejsi ani zastánce těch tvrdých sparingů a tím jsi odlišný všeobecně od všech trenérů, který já znám a podobně. Tu tvojí povahu a náturou a bez tak za tebou ty lidi jezdí. Ale tak dobře, jako já říkám, kdo chce zápasit a jsou lidi, kteří to potřebují, kteří to nepotřebují, já jsem to nepotřeboval, protože já jsem věděl, že v tom sparingu jsem nějaký, ale že když budu chtít a přidám a zaberu, takže to v tom zápase bude. Plně jsem věděl, že to prostě dokážu udělat jinak. Ale dneska, a říkám to klukům a hlavně těm lidem, kteří to chtějí zkusit a ještě v tom ringu opravdu nestáli, říkám prostě, bez toho tvrdého sparingu vůbec nevědí, do čeho lezou. Že? Takže jako určitě nějaký tvrdší sparingy pro ty lidi, co fakt zápasejí, tak jsou potřeba, protože potom je to v tom zápase tak nerozhází a nevykolejí. Protože když najednou dostanou rány, opravdu opravdový rány, a ne, že se s někým mazejí na tréninku, tak pak se to všechno láme a ukazuje se, co bude dál. Jo, tak je pravda, že my, když jsme byli mladší, dneska už to asi takhle rozhodně nebývá, tak jsme třeba zažívali dneska je boom třeba Bernacle, box bez rukavic, ale my jsme tím vlastně začínali, protože jsme se rvali na ulicích. Takže pro nás jako tvrdý sparing nebylo zase tak nic hroznýho, když v podstatě my jsme se rvali i venku. Já jsem v 15 letech začal jezdit do Prahy na Štvanici, tam ved tréninky, nevím přesným jménem, ale Bambula. A z 20 lidí asi měli 2-3 lidi boxerský rukavice. Jinak jsme měli chránče na kolena, na volejbal, namotaný na rukou. A prostě začal trénink, dali jsme si 10 minut basketbal bez pravidel, žádný driblování, prostě dej koš. Kdo dostane koš, dělá 10 kliků, takhle se odjelo 15 minut, 10 minut zahřívačka, pak jsme si namotali nějak na ruce ty chrániče a jel si sparing celý trénink a o to bylo prostě. Kdo mě rukavice, to byla hvězda. Jo, byl to opravdu asi úplně jiný svět, ale já jsem taky rád, že jsme tohle zažili. Je to super. Co myslíš, kdyby jsi byl teda mladší ročník, lákal by tě tebe přímo MMA jako komplex, jako zápasníka? Hele, já si myslím, že... Tak víš, že jsem si jeden zápas zkusil, jsem měl to i připravoval. To bych tady radši moc neříkal. Protože to bych potom byl nucený, abych odvyprávil tu naši přípravu. Jo, protože takhle to... Tak teďka bych se odvyprávil. Tak ještě si nebyl úplně dokonalý trenér, chci tam povídat. Děkuju, to je. Dneska to beru na sebe. Ještě si nebyl, ale samozřejmě došel si daleko, hodně si toho koukal.
Děkuji. Nebudu to rozebírat. Ale teď jsem úplně odbočil, o čem jsme to měli. Kdyby jsi začínal svou kariéru, řekněme, bylo by ti znovu 15, 16, tak bys... samozřejmě, že bych dělal velmi jako, je to prostě populární, určitě jako, co jiného. Dneska, no, by si dělal to judo. Dneska box existuje, ale jako zase řeknu, box je tady opravdu 200 let, teď je boom MMA, a ten box tam pořád je. Pořád jsou ty top špičkový zápasy, na který se stejně člověk jako podívá. Myslím si, že byla doba, kdy jako šla hodně dopředu K1, nebo prostě ty... Tak známe tu zlatou éru K1. Ta byla samozřejmě super, ale zase teď se podívejme, a kde je K1. Kdo zná, kouká na Glory a je pár... Samozřejmě jsou u mě špičkoví kickboxeři, jako je Vladový Drány, Matěj Kuzbuský a takhle, který jako ty svoje zápasy mají, ale prostě je toho málo. Všechno nám to přejeli zápasy MMA a prostě už se ty kluci musí hledat, už se tím člověk musí trošičku zajímat, aby nějakou K1 někde viděl a kdo to vůbec nesleduje, tak prostě se o tom pomalu nedozví. Že? Dejme tomu, jsou u nás už organizace, který k těm MMA zápasníkům nebo MMA zápasům přidávají postový disciplíny, ale je to pořád málo, takže jakoby určitě dneska, kdo chce zápasy, tak děláme MMA prostě. Dobře, tak teďka ti trošku naleju tobě, aby si trošku vlastně jako složil žáhu na MMA jako takovým. Co říkáš na to, že neboxéři vyprodají O2 arénu na boxerském gala večer. Protože mě osobně... Myslíš zápasem století? Nebo největším zápasem všech dob boxerským? Když postaví... Ale počkej, ale funguje to. No tak prostě... Já to klidně řeknu, byl to OKTAGON. Prostě je to prostě OKTAGON, který má obrovskou sledovanost, tak to prostě dokázal, jo. Je to tak. Takže je to rozhodně, já nevím, zase... Samozřejmě asi kdo se trošičku vyzná v boxu, tak ví, že hlavní zápas v boxu vůbec nebyl, to si nebyl povídat. Takže jakoby, ale... Tam bych řekl, že zrovna je vlastně fenomenální asi vůbec ne to, ten sport a ty sportovci, ale ten jejich vlastně marketing a de facto celý ten to PR toho OKTAGONu, tady vidíme tu jeho obrovskou sílu. Přesně. A to, co chtějí lidi vidět, já mám někdy takový pocit, že oni chtějí vidět všechno před a všechno po a ty samotné zápasy vlastně ani tak nezajímají, protože zajímavější je veškerý ten trash talk, k tomu bych si chtěl taky ještě dneska dostat, který mají mezi sebou, po vyhraném zápase nebo po prohraném se rozjede trash talk na další stranu a podobně, to taky zase za nás vůbec nebylo. A dneska jako mediálně zrovna ten OKTAGON s tím pracuje na úplně špičkový úrovni a tam bych řekl, že je to vlastně jako nejsilnější manažersky, PR-ově a celkově jako organizačně, že podívej se, oni jsou schopni vzít vlastně sport, který vůbec obsadějí vlastně sportovcima, který ho nedělají. Oni by možná vyprodali u tu Oronu, i kdyby udělali biatlon. Třeba. No, je to tak, no. Tak a bez sněhu a možná na kolečkovi. Za nás bylo vážení před zápasem. Vlastně se někde v místnosti vydělalo vážení oficiální a ahoj zítra. Dneska je vážení ráno oficiální a odpoledne je vážení, a který přijde tyho 2000-3000 lidí. Jako, tak jako, udělali z toho obrovskou show? Je to marketingově asi skvěle uskopený. Spousta lidí na to jako třeba, že hrá, že to je špatně, ale jako ve finále říkám, proč by to bylo špatně, uživilo se to. Nám se to třeba jako nemusí líbit, my s tím nemusíme souhlasit, ale živí se to, uživilo se to. Jde vidět, že v podstatě samotný, jak říkáš, tenhle program toho vážení je obrovská událost. Proč ne? Samozřejmě už na tom vážení už je to propagace pro ty sponzory. A je to zase lákadlo na další peníze, prostě jak pro sportovce, tak pro organizaci, takže jako... A je to biznis, co si budeš povídat, je to o penězích, není to jenom čistě ryze o sportovním vlastně výkonu. S tím se musíme asi my všichni smířit, když jsme to možná dělali ze začátku pro úplně jiné věci, ale je to jenom na nás, jak se vlastně k tomu přizpůsobíme. Byť nerad otevírám to dnes o téma, ale dost lidí se mě na to ptá osobně, oni vědí můj názor, že já, no to řekl, je to takový ten bizár. Clash of the Stars, tak no,
Ale zase, já jsem sice proti, ale říkám, podívejte se, vyplnili hold místo na trhu a jako není s tím problém. Tak jako já sám nemám rád fotbal, no a co, tak prostě vidíte, že fotbal má svoji diváky. Já jsem nevěděl, co je Clash of Stars, ale připravoval jsem NG Magombe tenkrát na zápas a vůbec jsem nevěděl, kam jdu, vůbec jsem nevěděl, co to je. A když jsem tam přišel, jsme byli v zákulisí a teď jsem přijdu podívat do hry a tam se mlátili pouštářem a říkám, kde to jsme? No ale prostě je to tak, ty lidi mají sledovanost, ať to jsou sportovci, nesportovci, tak prostě ve finále vyprodají taky halu. Možná i líp, než bohužel některé organizace, je to prostě o tom promu a dokážou to dobře, mají tu sledovanost, dokážou sebrat ty bizarní lidi, kteří tu sledovanost mají a to prostě táhne. Je to tak? Ještě jsem slyšel, protože tam byl můj kolega jako trenér a říkal, že musel jako smeknout klobouk, jakou byli schopni udělat atmosféru vlastně ty diváci, že oproti sportovnějším divákům, řeknu třeba toho MMA čistýho, že teda byli schopni absolutně jako rozburácet tu halu, že říkal, že to vůbec nečekal. Takže vidíme, že si ohlas to má nejen hala. Když je ta hala plná, tak si to prostě chytne. Jo. Takže tvůj názor na tohle z toho nemáš ty problém. Tak co máme dělat? Asi se tomu nevyhneme. Nejhorší je, že se tam buď tam jdou sami, nebo se tam nechají pozvat i špičkoví zápasníci, kteří jakoby možná s tím účelem, že někteří se tam dokážou i vecpat, udělat tam nějaký promo pro sebe a dokážou si tam urvat ten zápas, ale jako nedivme se, když se člověk dozví, jaký peníze tam prostě ty zápasníci berou, tak je smutný, že ty skuteční zápasníci, kteří zápasejí v tom oktagonu, RFAčku a nevím kde všude, tak prostě na tyhle ty peníze já několikrát nevyšáhnu. To je na tom to nejsmutnější. Ne? To je taková možná. A potom, ale potom se nedivím, že tam jdou a něco tam vyprovokují, protože si nějak na ten důchod vydělat musí, že jo, na ten život. No jasně, a tak každý děláme, co umíme. Tak jako nikdo nám asi nebrání v tom, abychom zase dělali. Tak, přesně tak. Aby jsme se stali součástí zákonu. Vlezu tam za tím účelem, že tam něco vyprovokuje a vydělají si peníze, ale nevědomky zase podporujou a přivedou tam další sledovanost a podporujou to, co a pak tak třeba nesnáší. No, je to těžké. Je to jednoduché peníze až na prvním místě. Tak. Takže tam si myslím, že není o čem. Jak říkám, probilo se to, nějakou díru na trhu to našlo, s těmi fanoušky to má. Jestli to budou skalní fanoušci, ještě i po letech to se uvidí, protože dnešní divák a asi čehokoliv, ať je to jenom nevím, streamovací služeb, televizí a podobně, tak očeká permanentní růst, zrušení a víc. A popravdě, byť to nějak nesleduju, ale i jako pasivně se ke mně dostanou některé věci, tak si jenom říkám, kam až tohle to poroste. Nevím. Jo. Dobře, chtěl bych se vrátit k tomu vlastně klasickému MMA a k tomu, kam se to dostalo za ty roky. Jestli by si mohl zmínit třeba nějaký zápasníky, kterým pomáháš s přípravou? Tak v současné době nejvíc asi samozřejmě a asi nejznámější je Míra Inquisitor Brož, který vlastně ke mně začal jezdit už téměř před dvěma rokama, když se připravoval na Jungwirta. Tak ten vlastně byl první můj MMA zápasník, který ke mně začal jezdit. Pak se ke mně dostal Max Handanergic z Poděbrad od Lukáše Blaška. A pak s přípravou na ten boxerský turnaj Oktagonu přišel Vašek Mikulášek. A to je teď tak nějak z těch známějších jmen asi tak všechno. Pak už jsou to ty postoví kurci hlavně. Tak zmínil jsi Míru v první řadě, že máte vlastně už dvouletou nějakou spolupráci, tak nám mají něco práskný, protože to je taky zrovna hodný kluk takovej. Míra je obrovský srdcař, to je prostě, to je opravdu zlatý kluk. On se netají tím, že prostě dřív měl trošku takovou taky divočejší minulost, ale pak našel tu svoji cestu a sklidnil se a to je tak obrovský dříč, že to je až neuvěřitelný. Přišel ke mně na první trénink, tak to
Tak si tady zastínuj, Míro, ať vidím. Se postavil na metr čtvereční a odstínoval mi tam tři čtvrtě kola a říkám, hele, v tom MMA jako stojíte u sebe, jo, ani se nehnete, ani upřeju ani zpátky. No, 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 to je pravda, no, tak říkám, tak se začni hejbat. Tak se začal hejbat, no, přišel na druhý trénink a všechno, co jsme udělali na tom prvním tréninku, co mu třeba trošku nešlo, tak prostě přišel na druhý trénink a všechno uměl. Opravdu, fakt jako dříč, co mu člověk řekne, to udělá, co mu nejde, to se naučí, opravdu dříč, zápasník, tělem je duší a až kolikrát ho musí lidi trošku začít brzdit, protože to dělá tolik, sám dělá trenéra hokejových brankářů, takže on je ráno na ledě 2 hodiny, pak jede ke mně na trénink, odpoledne jede na silový trénink nebo na MMA trénink, prostě fakt opravdu dělá to moc a má takový pocit, že jakmile vynechá ten trénink, nebo nemůže ten jeden trénink, tak si myslí, že celá příprava prostě v háji, že nepojedu zápasu, prostě kluk, který prostě bezmezně věří tomu všemu, co dělá, že prostě fakt je to obrovský srdcař a dříč. To je určitě, že to je až úplný protiklad toho, jak občas, když přijdou nově na to MMA, tak si myslí, že po 2 měsících budou schopni už nastoupit do klece a že už za 2 měsíce se naučí celý MMA, no. Takový to hezký taky. Ty jsi kouzelník. Ne, já neumím tohle. Ne. Pokud je chcete za 2 měsíce se sebe udělat MMA zápasníka, neumím to, na to jsem hodně špatný trenér. Teda. A mě se to taky naučil za 5 tréninků. Měli jsme jenom 2 mimo jiné. To ne. My jsme jich plánovali víc, ale moc jsme jich neměli. Ale dobře, no. Tak ty 3 tréninky stačily na to, abych věděl, že jsem prdelej. Tak u toho Míry ještě bych se chviličku zastavil tím, že to je opravdu vyhlášené i v té komunitě mezi náma, jako všichni, co jako známe, že to je opravdu etalon člověka, který jako nežije jde na 100%, ale jde rozhodně přes a vůbec to nechápem. Ale sebou to nese i nějaký ty věci v podobě zranění a podobně. Myslím si, že u něho asi jako ne, že bych byl doktor, abych to diagnostikoval, ale přece mi to přijde, že už jsou to zranění z přetížení. Ten člověk je opravdu nesmyslně nastavený na to být dříč. Je to tak, Míra je opravdu extrém a má, on má pravý biceps utržený nevím jak dlouho, na 3-4 roky. Když si to utrhnul a nějak to neřešil úplně akutně, tak když se pak dostal k doktorovi, tak mu řekl, jako, že je pozdě, aby s tím cokoliv dělal. Takže si to nechal prostě slůst tak, jak to má. A ruka mu funguje, nějak ho to nelimituje a teď vlastně v září, konec září byl, on měl mít zápas v KSV v říjnu a utrhl si při sparingu levý biceps. No a tak hned druhý den, prostě si za tu kariéru vybudoval kontakty u všech doktorů, tak hned druhý den jel k doktorovi a ten mu říká, jo, přišívám to, budete prostě půl roku mimo, půl roku nezazápasíte a nebo druhá možnost, že to necháte tak, jak máte druhou ruku a za 2 měsíce byste mohl eventuálně začít trénovat naplno a třeba ty 2-3 měsíce další prostě můžete mít zápas a Míra říká, no tak jo, tak mě to nějak nelimituje, já půjdu do zápasu, nebo nechám to bejt, pravá ruka je dobrá, už jsem si na to zvyk, levá bude stejná, aspoň budu symetrický a to. Takže to neřešil a byl u mě v pondělí, v úterý si to utrh a v pátek přijel na trénink, přivázal si levou ruku k rameni a jdeme trénovat. A takhle to začalo. Za 3 týdny už jsme boxovali druhou rukou, no a za další, zhruba za 2 měsíce už měl další zápas. Od toho, co si to utrhnu. No a jedeme trénink, už jsme používali ruku naplno a přední hák, projeli jsme to 3x, říká Míro, dobrý bicák, drží to. Jo, super, udělal to po 4. No, a odešlo mu něco před loktiště, protože samozřejmě ta hlavní šlecha už to nebrala, už mu to přebrali nějaký jiný svalový party a takhle, tak si tam natrhl další něco před loktí. Takže se zrušil další zápas, no ale, jak říkám, byl to konec září, kdy si to utrhnul a v
prosinci zápasem. Tak milí diváci, z toho myslím si, že vyplývají dvě věci. Nenapodobujte nikdy Míru Brože, ale pokud hledáte doktora jak v jakýmkoliv odvětví na pohybový aparát, zavolejte nebo napište Mírovi. Ten bude mít určitě dobrý kontakt na výborného doktora. To je pravda. Takže tím jsme splnili takovou radu dnešního podcastu. Míru moc pozdravujeme, je to opravdu skvělý člověk, já ho mám hrozně moc rád. A doufám, že se třeba někdy dostane jaký k nám do podcastu, chtěl bych ho tam určitě namalařit. Ale uvidíme, on se nám rozpovídá třeba o sobě ještě víc. Dobře, když zůstaneme ještě chviličku u toho MMA dnešního a podobně, za tebe třeba teďka, co je nejočekávanější, na co se těšíš jako v MMA, ať světovým, anebo českým, nebo československým? Tak teď se asi nejvíc těším samozřejmě do UTN a na OKTAGON. Carlos versus Patrick Rinsel, tak určitě se moc těším. I přes ty všechny odklady, co byly a podobně, takže věříš, že to bude? Hele, nevěřil jsem tomu a pořád trošičku jakoby tam vzadu nějaký jako ale doufám, protože jako... Tak asi doufá většina MMA fanoušků k tomuhle z tomu. A když si teda zrovna zmínil asi ten největší zápas, který se letos má udít, měl se teda samozřejmě, mělo to být už loni vlastně v prosinci, asi se to, pardon, trošku změnilo. Po půl roce se něco vyvinulo, mezi tím si Karlo stihnul dát teda nějaký zápas. Měl jsi ty možnost s jedním nebo s druhým někdy trénovat? Netrénoval jsem ani s jedním, zápasil jsem s jedním. Takhle, pardon, ne, to už je ten třetí, už jsem musel asi trošku dát. Už myslíš na další zápas. Takže my se budeme držet Kincu, teda Remola. Takže neměl jsi tu možnost s nima trénovat? Neměl jsem tu možnost s nima trénovat, ale takhle, jakoby, co jsem viděl, samozřejmě zápasy i Patrika Kincla, teďko Karlo se poslední zápas, tak prostě... Budeš typovat, budeš teda veřejně řekneš. Já bych ten díl chtěl vydat v podstatě v pondělí, což bude prvního, takže to bude ještě před tím zápasem. Ještě spousta času, takže do téhle doby lidi se hodně ptají. Já jim vždycky říkám, že já osobně vůbec netypuji MMA, protože v tom se pohybuji téměř od začátku celého vzniku MMA a vím, co všechno se tam kdy událo a jak úplně 100% zápasy dopadly jinak. Nechtěl bych vypisovat ani kurzy a podobně, ale budu moc rád, myslím si, že diváci, pokud ty malinko analyzuješ i ty dva zápasníky a řekneš třeba, jak si myslíš, že by mohly probíhat alternativní oboje. Já to řeknu takhle a nechci vůbec žádným způsobem pomlouvat Carlose, protože si myslím, že celá česká scéna bojových sportů mu může děkovat, protože on tím svým způsobem, jak prostě prezentuje zápasy a jakým způsobem se prezentuje on, tak prostě dokázal, myslím si, že spousta lidí sleduje ty sporty díky němu. No, je to tak. A je to jedno, jestli jakoby vyznesl ten MMA, ale prostě ono do sebou táhne i ty další sporty. Takže jako myslím si, že mu opravdu můžeme všichni, co se bojovému sportu věnujeme, líbat zadek za to, jak to zmedializoval, spopularizoval, tak jakoby, říkám, za to mám mě velký dík. Ale co se týká jeho postoje, jeho vůbec základního pohybu a boxu, to je prostě za mě hodně trošku za Zenitem takový, nebo ne za Zenitem, ale prostě není to ono. Nebudu pomluvat, ale není to ono, nepostoj, to prostě není. To vědí všichni, ale zatím jako na československé scéně. Zatím to, ano. Ale... Na něj byl jeden jediný člověk, který na něj našel, můžeme říct recept, nebo se možná někdo bude říkat, že měl štěstí a podobně. Ale všichni tohle z toho vědí. A bez tak si vždycky prosadí svou, mimo to, že právě, a teď bychom mohli asi podobně, jako jsme to říkali u Míry Brože, absolutní dříž, myslím si, že málo kdo vůbec dosáhl, aby se přiblížil k tomu jeho tréninkovému tempu a podobně. Ano. To je jedno, jedeme dál. A ty si myslíš, že by Patrik mohl být ten druhej? Za mě Patrik je mnohem komplexnější. V jejich prvním zápase neměl tu váhu na Karla. Samozřejmě Karel je další věc, mistr v tom
není už dneska sám mistr v tom, kolik dokáže schodit a do druhého dne nabrat zpátky. Takže jakoby tam měl tu váhu, převahu, obrovskou váhu, převahu v zápase, kde Patrika vlastně udržel celý dvě kola pod sebou, a jsem zápas tenkrát byl jsem tam, viděl jsem. Ale třetí kolo už to bylo na malé. Já si myslím, že tam jakoby opravdu Patrik stál a dokázal ten zápas skoro je otočit. Takže dneska si myslím, že Patrik je mnohem dál ve všem a hlavně váhově, mnohem dál. Takže po těch 4 letech, kdyby jsi analyzoval, když už jsi se do toho pustil, jsem za to rád, kdyby jsi analyzoval, jaký progres udělal teda Patrik a jaký progres udělal Carlos? Hele, Carlos je pravda, že krom toho zápasu s Attilou, tak prostě neprohrál. Nemyslím si, že by tam byli někdy úplně soupeři takový, který by byli to soupeři, kteří by mu byli typově postavený tak, aby to bylo dobrý, aby mu to vyhovovalo. A prostě myslím si, že se v tom boxu a v tom postoji téměř nikam neposunul. Samozřejmě to, co umí chytit a hodit a trápit na zemi, mně jakoby přišlo i teďko s Matavem do té doby, dokud se Matavou nesnažil z toho vylíst, dokud ležel pod ním. Já vím, že se tam pokoušel nějakou páku na ruku trošičku, ale do té doby, než se Matavou začal snažit vylíst pod něj, tak do té doby byl relativně absolutně v pohodě. Mohl si ležet na zádech, mohl vydržet ještě další minutu na zádech, skončilo by kolo. A kdyby Karel šel do té přestřelky, jako šel na začátku prvního kola, což to je absurdní a nesmyslný, nechápu, jak na to prostě vůbec jako přišel do tohohle takhle jít. To si myslím, že jako hodně riskoval a může být hodně rád, že se Matavo nějakým netrefil nějakým čistějším úderem, protože jako to bylo strašný. Takže za mě obrovská síla, obrovská kontrola na zemi, ale pokud mu tam úplně nikdo nezačne utíkat a nenabídne záda, tak na té zemi, když mu někdo zůstane ležet na zádech, tak není až tak nebezpečný. Vždycky vyhrál v tom, na té zemi, na škrcení zezadu, když se ten člověk začal stavět a otáčet se a pak si lez na ty záda a uškrtil. No, on tam má samozřejmě nějaký jiný submise, jako triangly a severy, když si přejde na to jeho škrcení, ale je pravda, že nejsem úplně odborník, jo, ale je pravda, že přesně, on může mít tu dominanci, klidně ho můžeš nechat vyhrát celý to kolo. Já si myslím, že Patrik Kinsl je jeden z nejchytřejších, vlastně z nejlepších IQ, vlastně jako na zápasy s zápasníkem, který tady je. Takže asi on má postavenou nějakou svou strategii. Ale když za ty 4 roky teďka zanalizuješ teda toho Patrika, mluvil si o tom, že určitě se usadil líp v této váze 84, než předtím 7-7 ve Veltru. Co dál, jako vidíš na Patrikovi, ještě další progres? Tak je výborný v postoji, to jsme viděli s Lohorem. Mm-hmm. No, s Lohorem prostě super postoj a samozřejmě jezdí k němu kluci ode mě, nebo jo, který znám, takže jakoby co slyším, tak prostě obrovská síla, obrovský progres i v tom boji na zemi a ve wrestlingu, prostě ve všem. Kdokoliv s ním teďko spároval, s těch kluků, který ke mně jezdí, tak říkali, že jako super. Neuvěřitelná síla prostě ve všem nahoře. Tak občas vychávám a to si jaký myslím, že třeba mentální nastavení do toho zápasu si myslím, že u Carlose v každém zápase, do kterého šel, tak samozřejmě, že mu do hlavy nevidíme, ale podle toho, jak to probíhalo, všechno to vepředu, před zápasem, po zápase, při tom zápase a podobně, já si myslím, že to je maximálně v jednotkách procent, kdy se liší jeho nastavení hlavy a je téměř vždycky na 100%. To je pravda. Bavilo se pouze a jenom vlastně, a u toho jsem byl taky, když byl zápas století s Attilou, že tam dost lidí říkalo, on to sice popírá, tak což je asi jako přirozený, že vlastně přivážení, jakože by ho Attila vlastně zlomil psychicky, ale když vlastně můžeme říct, že to byla jediná výjimka zatím na československé scéně, tak musím říct, že Carlos za mě i já jeho sledu, tak mně přijde, že ten má vždycky nastavení hlavy na 100%. Naprosto. Jo, jo. Jo, že opravdu on tam prostě v to vítězství tak věří a je v tom tak silný,
že prostě opravdu a to je obrovská věc. Obrovský další díl do té skládačky toho komplexního vlastně zápasníka a nastavení. Jak tohle to vidíš třeba u Patrika? Protože tam si myslím, že přece jenom teď vůbec jako nechci říkat, že by nebyl mentálně tak silný, ale myslím si, že u něho, já jsem za jeho kariéru občas viděl, že možná to nastavení hlavy nebylo vždycky 100%. A já osobně mám takový dojem, že když bude mít na 100% nastavenou hlavu a nezlomí se to nikde, takže jako může vyhrát a třeba i relativně, nechci říct, že s velkým přehledem, to ne. Ale já bych skoro řekl, že u toho Patrika právě jako roste po všech stránkách a to jsme přesně svědci, že nám to říkají kluci, který jsem spároval podobně, ale vlastně nikdo nemůžeme vidět, jak vyrostl hlavu. Což může být pro nás obrovský překvapení, že to může přijít jako nejlíp nastavený zápasník ve své kariéře. Na druhou, přesně tak, jo. Do té hlavy nevidíme nikdo. Na druhou stranu i to, že dokázal vydržet ty dvě kola, by si kdy měl o 20 kg možná nebo 15 než Karel v tom zápase a viděl, že prostě ty dvě kola dokázal ubránit na zemi a dokázal v tom třetím kole být lepší, si myslím, že tohle to mu může dát jakoby, jo, tu sílu do té hlavy, prostě, že to jde a že teď jsem silnější a teď jsem lepší. Ale uvidíme, to se necháme překvapit, to je asi jediný pro nás, pro všechny neznámý, jak to bude s těma hlavama. Jinak si prostě myslím, že v té komplexnosti, že ten Patrik má prostě rád. Budeš součástí O2 Areny, budeš tam jako host, budeš tam jako divák? Budu tam s Mírou Brožem, který tam bude mít zápas s Robokukačem, takže budu na místě. Takže budeš na místě, budeš i v backstage, takže možná bude, že bychom dotočili nějaký malý bonus potom, protože si myslím, že to je jedna z největších akcí letošního roku, minimálně bude patřit mezi dvě největší akce, si myslím. Tak by bylo možná fajn potom poreferovat a říct divákům, jak jsi to viděl z té backstage vzadu. A uvidíme, jak dojde na tý slova, co se týče typování tohle zápasu. Takže, ale abychom to shrnuli a dali jsme přece jenom nějakou, já nejsem úplně ten zastánce, že na 100%, protože to si myslím, že není nikdy, ale v uvozovkách, kdyby si v této formě v dnešní době, tak jak jsou připravený, tak to se snažím vždycky jako vysvětlit lidem, který se mě ptají, protože vždycky může přijít lucky punch, vždycky může přijít něco, že se probudíš s tím, že máš nejblbější den za celý rok, může na tebe skočit nemoc, máš nějaký zranění, viróza, cokoliv. Někdy to prostě nejde. Někdy to nejde, kdyby si chtěl sebe víc, to je všechno tohle pominu, vždycky říkám, kdyby si dali 10 zápasů, tak jich třeba 8 vyhraje jeden z nich. Takže v takovémhle přirovnání, kdybych to měl říct, anebo procentuálně, vidím 80% vyhrát jednoho 20 jiného, nebo pade na pade. Já tak, 60 na 40 na Patrika. 60% pro Patrika, 40 pro Carlose. Což není úplně jako jasný výsledek, ale nevidět, že... Nevidíme do týhle. Přesně tak, nevidíme do týhle, což je velký díl. Dobře, takže milí diváci, tohle bych si rád jako zrevidoval po zápase, jak dobře se vlastně ta predikce vyplnila nebo ne. Každopádně k tomu je 1000 proměnných, které se do té doby můžou stát a v samotném zápase taky. Mimo to určitě je to i jiný v tom, co jsme nezmínili, že to bude vlastně titulový souboj, který bude vlastně na 5 kol po 5 minutách, což naprosto mění hru. Zápas 3x5 a 5x5 je diametrálně rozdílný. Jsou lidi, kteří zápasníci preferují tříkolový bitvy a tak jako ty si to zmiňoval v boxu, že si měl radši ty další zápasy 10-12 kol, tak stejně tak jsou vlastně zápasníci radši na ty pětikolový bitvy. Dobře, tímhle s tím bych uzavřel tenhle zápas a myslím si, že je hodně medializovaný, je perfektně vyhypovaný, má skvělou historii. Trošku nás o to odradilo, že spousta lidí už si myslelo, že se to asi nedočkáme, tak jak se to někdy stává, že když si jdou naproti 5 let na zápasníci a snaží se všichni. Ještě máme pořád více jak 20 dní, tak jako... A za 20 dní se to samozřejmě může stát hodně. No nic, budeme každopádně oba dva určitě držet palce, aby se to událo a bude se zase o čem povídat v té komunitě. Dobře, jdeme dál a měl by to být další zápas Carlose Emoli, takže jeden zápas v století už se udál. Myslíš, že tam nebudeš nějaký vložený? Zatím tam samozřejmě budou, ale když se držíme tohoto tématu, měl by tam být návrat a vlastně dvojka pokračování Carlose Emola a Tyla Wake. Tak. Hele, tohle to je pro mě možná větší neznámá a možná bych tam teď jakoby dal klidně pade na pade, protože Attila od toho zápasu neměl zápasem MMA. Měl jen prostě pár zápasů v boxu a tohle se si jakože může hodně ovlivnit. Bez tak jakoby v tom zápase prvním
Můžeme říct, že to byl taky pánč, ale ono jich tam bylo víc. Před tím posledním úderem tam prostě pár úderů bylo. A já říkám, v tom zápase ten se... Ten zápas se nedostal vlastně ani do tempa. Vlastně se tam nedostal na žádný kontakt. Že to byl, jako pro někoho to možná byl tak na jednu branku, ale jak říkáš, on to možná nebyl úplně lucky punch, ale povedlo se, že vlastně nepustil Karlose ke svý hře. Přesně tak. Ale nicméně, jako když se podíváš na spoustu Karlosových zápasů, kde se prostě rozeběhne proti soupeři jak divoký zvíře a prostě za ním běží. On se taky těžko boxuje, když tě člověk jakoby žene po kleci, se těžko postavíš a dáš pořádný úder, jo? A tohle to ten Karel v tom prvním zápase úplně neudělal. Jo? I když zase já musím říct, že trošku, když bych se analyzoval Attilu, on je jeden z mála lidí, který umí dobře boxovat do ústupu. Že a proč neboxoval jsem? On moc dobře věděl, proč nechce s tebou boxovat. Ale ty si to jako zmínil, teď už je to trošku možná hlubší, ale je pravda, že je spousta boxerů, tak já nevím, aby pro takovou všeobecnou povědomost Mike Tyson asi do ústupu úplně neuměl a neměl proč. To byl prostě absolutní bulldog, který šel dopředu, i kdyby tam byla betonová zeď. A pak je spousta v podstatě boxerů, který se milují, že jsou dostávaný pod tlak, ustupují a vlastně z ústupu mají nejlepší kontry a podobně. A zrovna u toho Attily si myslím, že on je jeden z těch, který to dovede a umí. Jo, jo. To by si asi mohlo říct. Samozřejmě, pokud to bude jako normální, řeknu, ústup, než se proti tobě rozeběhne pární válec, jo? No, je to taky zase rozdíl, samozřejmě. To je rozdíl, ale to, co jsme viděli teďko s Matavajem, no, tak jako to nebylo úplně pod kontrolou. No. A nebylo to úplně pární válec. On tam ten Karel běžel proti boxérovi, jak to ač Matavaj taky všestranný, ale prostě věděl, že tam hrozí ten úder a běžel tam s ním. Jako když už tak bych běžel nějakým způsobem zabalený a skákal bych po nohou, a on se tam rozeběh, začal tam kraulovat, jo. Hrozný riziko, já jsem to nepochopil vůbec, ten výkon v tom zápase jsem fakt nepochopil. To je zase další věc, asi nevím, co si úplně řekli s Andrejem jako s jeho trenérem, nebo jestli on sám změnil Karlo strategii, jestli si chtěl něco odzkoušet před zápasem s Patrikem, asi zase mu nevidíme do hlavy. Samozřejmě. Jestli to byl spontánní nápad, nebo jestli to bylo ideálově trošku připravený, těžko říct, jestli ale rozhodně tohle by byla voda na Attilův mlyn. No, to si myslím taky. Naprosto, protože vyšší, asi jako delší paže, všechno. Když bych se vrátil k tomu prvnímu zápasu, že dneska si budeme hrát na takový analytiky MMA, že raději to umíme jako každý. Že? Teďka máme ten větší dosah než k tomu druhému stolu té hospody. Takže možná dneska se to trošku vymyká klasickému standardu toho našeho podcastu. Ale když se nám blíží takovéhle zápasy, my jsme zrovna v oboru, tak to snad diváci omluví, nebo budou rádi, že třeba naopak o tom mluvíme. Já musím říct, že mě neskutečně překvapil Attila v prvním zápase, kdy vlastně on prohrál v létě. A byl to takový opravdu příběh jak z Rockyho. Zavřel se, odpoutal se od těch sociálních sítí a přišel jako nikdy. A i když měl Attila ve svém životě asi největší zápasnický vrchol jako šampion Bellatoru vlastně té pyramidy, tak já za sebe jsem ho nikdy neviděl v životě, nikdy, tak připravenýho na zápas, na žádné v jeho historii, tak, jak byl připravený na Karlose. A i tu hlavu. Použil. Tak opravdu to bylo na ale váze. To bylo prostě. A to bylo možná malinko něco podobného, jako směl ty, protože zrovna na tenhle jediný zápas si myslím, že on měl tolik trenérů a měl tam i mentálního kouče, který ho špičkově nastavil, já měl se s nimi bavil, protože vím, kdo to byl, ale jako to je jedno, nebudu to ani jako zmiňovat, jako osobně, ale já si myslím, že totiž to bylo tak, jak ty jsi zmínil, že jsi byl dvakrát za svůj sportovní kariéru připravovaný jako profík, tak si myslím, že možná u Attily to bylo tenkrát jednou jedinkrát. Kdežto Carlos se připravuje jako profík už halvě let. Jasně. A teď je otázka, si myslím, právě do toho druhého zápasu, jestli on v sobě zaprvé najdel se ten oheň, jo. A jestli tu přípravu bude ochotný podstoupit takovouhle. A nebo jestli se spokojí s tím, že mu stačí, když viděl ten výkon s Matavem, poloviční příprava. Souhlasíš s tím? Nebo to jsou velký neznámý. Souhlasím. Tak vidíš, my jsme se na tom shodli. Uvidíme, co vy. A dobře, takže asi to můžeme přeskočit, protože přece jenom ten termín tohohle z toho zápasu je daleko před náma a k tomu se můžeme třeba klidně ještě i vrátit. Ale teďka bez přípravy Attila je zatím furt jako v úvozovkách na gauči.
Carlos je brutálním zápasovým a tréninkovým tempu. A tak Attila má nějaký ty boxerský zápasy, že jo? A tak MMA není box, a moc není MMA. No tak uvidíme. No a kdybys to teďka ještě s takovýmhle velkým dlouhým odstupem zase měl hodinu nějakých procent? Hele, jak si říkám, teďko pade na pade, protože nevím, do jaký míry prostě se ten Attila připravuje. Jako za mě, já bych jakoby si určitě dal aspoň jeden zápas ze mnohých pět Attila. Ač lehčí, určitě ne tak v krátkém sledu, jako to měl teďko Karel, ale prostě já bych si ten jeden jako zkusil určitě. Mm-hmm. A to by nám mohlo něco podkryt. To rozhodně, teď je otázka, jestli on to chce a nebo... Přesně tak, zase by to mohlo podkryt trošku něco tam. Kdy jsi měl ty naposledy svůj zápas? Poslední. Když mi bylo 40 let, 7 let zpátky. Před 7 lety. Kdyby přišla teďka nějaká zajímavá nabídka a výzva? To by musela být hodně zajímavá nabídka, protože dělám profesionálního trenéra, živím se tím, že trénuju lidi a zase jsem zodpovědný v tom, že bych nechtěl jít do zápasu, jakože, hele, tak si tady prostě třikrát týdně zaspáru a jdu do toho. Chtěl bych se na to připravit. Určitě by to trvalo nějakou dobu, trvalo by to 3-4 měsíce. Určitě bych jakoby omezil tréninky lidí. Musel bych jim říct, hele, sorry, teď 3-4 měsíce prostě trénovat nebudem, nebo míň. Ty lidi by zřejmě jakoby buď si našli někoho jiného, nebo by se na to třeba i ukašlali. A já bych prostě přišel o klienty, přišel bych o další práci do budoucnosti, takže by to opravdu musel někdo zaplatit a to by musel. Já nemám to zapotřebí, nemám v sobě už asi takový oheň a takovou jiskru, abych jako chtěl zápasit, takže chtěl bych to opravdu hodně dobře zaplatit, aby se mi to vyplatilo a pak bych o to třeba přemýšlel. Máš vůbec představu, kolik by stála taková 4měsíční příprava v dnešních cenách, dnešních podmínek s tím, jak bys to chtěl ty? No, tak podívejme se, že co vydělám. Teď nebudeme ani mluvit o tom, že bys něco vydělal, ale vyloženě, kolik by stála ta příprava, já bych chtěl jenom pro diváky, aby si uvědomili. Samozřejmě, musím zaplatit bydlení, rodinu, děti, manželku. Tak jsi taky nasekal dost těch dětí, no. Má člověk nějaký povinnosti, co musí platit, takže prostě tohle se musí pokrýt. Ale ono samo o sobě je to nákladný, že dneska se bavíme o tom, že musíš platit trenéry, musíš jezdit na ty kempy přípravný, je tam nějaká doplňková strava, jsou tam rehabilitace, masáže, sauny a podobně, protože to tomu tělu dáváš extrémní zátěž a jenom prostě pro diváky, aby věděli, co dneska obnáší vlastně profesionální příprava. Dost často se vycestuje na zahraniční kemp, takže velice populární jsou třeba destinace jako je Thajsko, kde jak víš obecný, jak pro postojový, tak MMA disciplíny, co se týče MMA, tak se hodně cestuje do Polska, do Spojených států a podobně. A to jsou legrandy, jako ne v řádech tisíců, ale 10 000 až 100 000. Já to řeknu takhle, kdybych se připravil 4 měsíce a jak říkám, tak abych byl profesionální sportovec, musel bych zaplatit bydlení, rodinu, jídlo, všechno, trenéry a tak dále. Myslím, že ty 4 měsíce, když nebudu přehánět, ani to zase podhodnocovat, tak prostě 300 000. Jo? A to, že, jak říkám, přišel bych o klienty, který bych zase třeba 2-3-4 měsíce scháněl nový, nabíral, tak bych si potřeboval zaplatit ty další 3 měsíce navíc, takže... Dost často tohle to se zmiňuje vlastně dneska u těch MMA zápasníků, třeba v tom UFC, dost lidí, kteří se tam vlastně dostanou, tak jako sice to začíná být ten v úzovkách vrchol té kariéry, ale spousta lidí si neuvědomuje, že když oni třeba dostanou za zápas 20 000 dolarů, což jako v hrubém odhadu můžeme mluvit o 500 000, tak tady vidíte, že třeba příprava na zápas je 300 000, ale ten člověk potřebuje z něčeho žít. Teď se vám může stát, že pro nemoc, zranění vás nebo vašeho soupeře se odřekne zápas, bohužel to vám nikdo neproplatí. Další věc je, že jsou to částky, které jsou před zdaněním v daném státu, takže úplně jiný daněvý poměry jsou třeba v Las Vegas nebo v New Yorku a podobně, takže dneska už to jako, že někdo řekne, to jo, už má za zápas 500 000, 1 000 000,
že už je to něco, ale na této vrcholní úrovni to v podstatě pokryje většinou jenom náklady. Přesně. Proto bez toho sponzoringu dál se vůbec jako nejsou schopní hnout. Samozřejmě všichni zase, když zmíním to jméno Conor McGregor, ale ten se stal vlastně absolutní abnormalita, ten se vymyká všemu, samozřejmě je to obrovská ikona a všichni k tomu zlížejí, ale je to zase jeden z tisíců, ale 10 000. A teď, když si vezme, že teď se bavíme o tom jednom zápase, o té odměně za ten jeden zápas, o té přípravě na ten jeden zápas, ale aby se ten člověk k tomu jednomu zápasu dostal, tak ten sport dělá třeba 10 let předtím, z toho 5 let amatérsky, všechno dotuje a platí sám, protože ho to baví, a pak třeba po těch 5 letech se to najednou začne, ale hodně pomaličku vracet, protože... Ale může taky přijít klidně zraní, který tě vlastně absolutně ukončí. A těch lidí kolem sebe máme taky dost, kteří růstali, byli to megatalenti. A pak právě lidi, jsem chtěl dojít k tomu, že vidějí jenom ten zápas a tu odměnu za ten zápas za těch 5, možná 5 minut, možná 10 minut, možná 15 minut v ringu nebo v oktagonu, ale to, co bylo ty 3 měsíce a těch 10 let předtím, kdy to dělal zadarmo jako amatér, Já si myslím, že určitě lepší je si ušít polštář, dvakrát s Mátinovou manželkou a pak jít do kleše. Ano. Je možná jako lepší business plán. Jako. Takže pokud je plánujete boxovat, dělat MMA nebo K1, raději si ušijte polštář. Myslím si, že kdyby to bylo z prachového peří, bude i jako krásně drahý, měkký, heboučky, bude alergenní teda. Ale děláte dostatečný bizar a vyděláte rozhodně víc peněz. Chtěl bych teďka... Dobře, teď jsme se pohybovali na té vlastně československé hlavně MMA scéně, která je dneska už pestrá, bohatá, asi by se dalo ty podcasty a ty podcasteři na tom jsou dneska, že v podstatě komentujou běžně to dění. Ty jsi zmínil, že teda budeš na tomhle tom zápase s Mírou Brožem, takže ještě se k tomuhle tomu vrátíme, takže nějak finišujete v přípravě. Jo, Míra teď měl kemp zrovna s Patrikem Kiclem, byl 2 dny na kempu v Plzni, takže super sparingy, byl nadšený, trošku přijel podpůčený, ale tak to k tomu prostě patří. Nějaký držní ranky a takhle, a tak to ještě často se všechno zatáhne. No a teď nás zbývají zhruba 3 týdny, vlastně úplně. Od zítřka to bylo 3 týdny, takže jako opravdu příprava vrcholí. Začínáme používat i menší rukavičky na trénink, aby si zvyknul, protože na trénink v boxerských rukavicích a všechno kladíme 5-minutový kola. Vlastně o tohle týdne už opravdu my jsme jeli klasicky 3-minutový boxerský kola, ale teď už s Mírou jedeme 5-minutovky, protože se všechno přizpůsobuje tomu zápasu. A kdo ladí hlavní strategie ještě, nebo když se zeptám takhle, že teda má head coache, vím, to je, takže... Samozřejmě hlavní trenér Míry je David Vyvážil, takže jakoby tam to je jasně daný, kdo určuje plán a jak se pojede. Jasně. Takže ty jsi v kontaktu s Davidem, předpokládám, a ladíte to, co máte ladit vy. Přesně tak. My jsme tak nějak propojení. I Arleta Krauzová, která má Míru jako kondiční trenér, silový trenér, tak kolikrát spolu diskutujeme, jakoby, co zlepšit, v jakém pohybu, kde by mohl být nejlepší, rychlejší a tak. Takže jakoby, jsme propojení, provázení. Takže klasicky moderní MMA. Dobře, tímto bych asi uzavřel hlavní část našeho podcastu. My se teďka přesuneme do bonusové části, která je na herohero.co, kde bude pokračovat rozhovor s Lubošem. Tam bych se chtěl dotknout tématu, jak je to v dnešním sportu právě s dopingem, jak je to v dnešním sportu s motivací, se zakázanýma látkama, co odvádí lidi od sportu, mladí a podobně, co jim kazí možná sportovní kariéru. A to, pokud byste chtěli vidět, tak v bonusové části. Pokračování tohoto dílu a celou epizodu můžete sledovat na Hero Hero. Děkujeme, že nás podporujete. Luboš svý nejlepší výkony podával na Tatrankách. Musí s sebou mít aminokyseliny, BCAčka, tohle. Já říkám, jsem to v životě nepotřeboval. Já jsem si nevzal nakupovat. Já nemůžu trénovat. A je konec. Mě lidi řeknou, no ty jsi to nebral, ty jsi jinej. Říkám, jak jsem jinej, podívej se kůže, pod ní jsou svaly, nik prudí krev, tam jsou kosti, jsem stejný jako každý jiný. Já myslím, že tak daleko jako oni nekoukají. Já jsem se tím nikdy nezabýval, ale
ta antidopingová komise prostě podle mě jakoby mohla jednou dne zazvonit. Na 90% titulových zápasů, který já jsem boxoval, tak vždycky byla antidopingová zkouška po zápase. Já myslím, že všichni vědí, že já jsem odpůrce toho všeho. Je to takový endemit totiž mezi náma. Takovýho druhého nenajdete. Šudu. Takže zhruba třikrát si zkusil marihuanu, jednou si zkusil kratom. To je všechno. Veškerý hřichy. To je všechno. Luboše Šudy. To je všechno.